síly mimozemského původu již v průběhu mnoha staletí upoutávají pozornost vědců. Proč vojáci vyvolávají kontakty s mimozemšťany a jsou pozemšťané připraveni na střet s mimozemským rozumem? Na tyto otázky se pokusil odpovědět známý ruský ufolog, spisovatel a cestovatel Nikolaj Subotin. Nikolaj Subotin je zakladatelem ruské ufologické výzkumné stanice RUFORCE. Je také účastníkem a organizátorem četných ufologických a vědeckých výprav v Permské a Sverdlovské oblasti Ťan-šanu a Egyptu na místa předpokládaných katastrof UFO. Kontrolují nás odedávna. Pozorování anomálních objektů začalo už za egyptské říše, kdy faraon Ramés II. Spolu se svou suitou spatřil objekt, který prolétával nad jeho armádou. Šli dobývat jedno město a vidinu pokládali za dobré znamení. Ramés rozkázal, aby o tom byl udělán zápis na zdi jeho paláce. Když se zahloubáme do dějin, zjistíme, že od 17. a 18. století byly podobné objekty také pozorovány. Státní služby se pokoušely zjistit jejich původ, protože nejen létali, ale také přistávali na zemi. Vládcové chtěli pochopit, kdo vlastně kontroluje, jak s nimi můžeme komunikovat a jestli od nich můžeme získat vědomosti, které poslouží bezpečnosti státu, říká Subotin. Podle něj se v minulosti mnohé státy věnovaly výzkumem fenoménu UFO, přičemž patřičné programy byly v rámci vojenských výzkumů. Nic divného na tom není. Každý objekt, který se objeví ve vzdušném prostoru té či oné země, je především narušitelem. Úkolem systému národní bezpečnosti protivzdušné obrany a vojensko-leteckých sil je zjistit, co je to za objekt a jestli není vědeckým letounem domnělého nepřítele. Když se to nijak nepotvrdí, vznikají další otázky. Co s ním máme dělat a jaké cíle sleduje tento vojenský přístroj, vysvětluje ruský ufolog. Sovětští vojáci ufony provokovali. Sami vojáci se mohou ze své strany pokusit získat náskok a vědomě vyvolávají podobné kontakty, jak vysvětluje Subotin. Poprvé vyzkoušeli podobnou technologii Američané, pak byla úspěšně propracována v Sovětském svazu. Ve filmu Blízká setkání třetího druhu režisér Spielberg přibližně ukázal, jak se to mohlo dělat. Zařizovaly se velké uzavřené vojenské plošiny, na nichž byly instalovány výkonné světlomety, které svítily do nebe. Na toto světelné lákadlo přilétaly periodicky podivné objekty, které vojáci zaznamenávali. Za pomocí světelných paprsků a rádiových vln v širokém pásmu se s nimi pokoušeli navázat kontakt, nic z toho ale nebylo. K nejzajímavějšímu kontaktu došlo za podpory speciálních vojenské jednotky číslo 10003, zřízené pro výzkum možností vojenského použití paranormálních jevů pod velením generála Alexeje Savina. Tato jednotka se zabývala mimořádně zajímavými technologiemi, jako je například příprava vojenských senzibilů, kteří se pokoušeli plnit vojenské úkoly v rozvědce a naučit se získávat informace z prostoru. V důsledku těchto experimentů se spojila se skupinou vojáků jistá informační struktura a nabídla přímý kontakt, který se také podařilo uskutečnit nedaleko Moskvy v polovině 80. let. Přistala tam loď a došlo k určité komunikaci za účastí vojáků, senzibilů a soudruhů, kteří k nám přiletěli, tvrdí ufolog. K úspěchu
Ve vojenských technologiích přispějí mimozemšťané. Případy kontaktů s podobnými objekty byly popsány v rámci tajného sovětského výzkumného programu Síťka z let 1978 až 1991, který existoval ve dvou variantách. Síťka AV Akademie věd a síťka MO Ministerstva obrany. Jak však vysvětluje Subotin, asi 100 dokumentárních svědectví bylo prodáno jistými osobami americkému novináři Georgi Knappovi. Tento příběh byl dobře popsán tím spíše, že sám Knapp o tom natočil několik pořadů a napsal knihu. Za prvé, získat podobné dokumenty je pro každého novináře senzací. Za druhé, existuje možnost využití získaných údajů na úrovni států v obranných technologiích. Každý kvalifikovaný inženýr, když uvidí jisté technické nuance, může učinit revoluční objevy, které pak umožní vytvoření nových létajících přístrojů a objevení nových fyzikálních zásad a zákonů. Knapp plnil nejspíše právě vojenskou objednávku, předpokládá Rus. Podle jeho slov ve výzkumu anomálních objektů dosáhly stejných úspěchů dvě supervelmoci, Rusko a USA. Tyto výzkumy jsou i nadále kontrolovány státem. Jen teď už není kolem toho takový rozruch, jaký byl dříve. Po 70. letech speciální vojenské služby, které se s tím měly zabývat, zjistili, že fenomén přístrojů neznámého původu skutečně existuje. Není ale dosud známo, jak s nimi máme pracovat a komunikovat. Nevylučují, že komunikace nyní probíhá. Před 10 lety jsem byl poradcem v jednom vojenském projektu a dozvěděl jsem se, že vojáci opravdu vyvolávali kontakty a navazovali je. Nemůžeme ale mluvit ani o kladném, ani o záporném výsledku. Je zřejmé, že tyto neznámé rozumné síly, jak jim říkal Konstantin Tsiolkovský, ruský a sovětský vynálezce a zakladatel teoretické kosmonautiky, se nám ukazují a periodicky se pokoušejí nějak zasahovat do našich záležitostí. Kontakty ale odmítají, říká v závěru Subotin. Mimozemští bohové proti třetí světové válce. Jak se domnívá ruský ufolog, neznámé bytosti hrají role pozorovatelů a vědců. Stejně jako postavy z sci-fi povídky bratří Strugackých. Je těžké být bohem. Zkoumají naši civilizaci, pokoušejí se mírně odvrátit jakési války a konflikty a zaměřit se na rozvoj společnosti, na mírové, duchovní a jiné cíle. Mimozemšťané se však nechtějí přímo ohlásit. Přímý kontakt může způsobit to, co se stalo s předkolumbovskou civilizací v Americe. Jinými slovy, větší civilizace může úmyslně nebo neúmyslně pohltit tu menší, vysvětluje Subotin. Při všem zájmu lidstva o síly mimozemského původu se nedá předpovědět, jaké bude toto setkání ve skutečnosti. Stačí si vzpomenout na světoznámou rozhlasovou hru z roku 1938 Válka světů, na námět stejnojmenného románu Herberta Wellse. Bylo to uděláno tak pravděpodobně, že několik tisíc Američanů to považovalo za reálnou reportáž z místa událostí a začali spěšně balit věci a utíkat z domu. Pak vypukl grandiózní skandál, i když v průběhu vysílání bylo několikrát řečeno, že jde o rozhlasovou dramatizaci románu. Mimochodem, brzy poté se Ministerstvo obrany USA věnovalo rozboru toho, co bude s lidstvem v případě, když se podobný kontakt uskuteční. Kalifornská univerzita ze své strany uspořádala mezi Američany hromadný průzkum s cílem zjištění, jak budou přijímat kontakt s jiným rozumem. Ukázalo se, že lidé budou vylekáni
a že ve skutečnosti kontaktovat nechtějí, říká ruský ufolog. Na rozdíl od ufologů vědci popírají existenci jiného života v rámci naší sluneční soustavy a přitom usilovně vyhledávají exoplanety mimo sluneční soustavu a napočítali jich už přes 100. Rozumný život ve vesmíru nepopírají ani někteří kosmonauti, i když kosmonaut je profese, která je ufologii velmi vzdálená. Mám přátelé kosmonauty, jedni z nich říkají, že tam něco viděli, jiní zase, že ne. Když kosmonauti něco viděli, nechtějí pokazit pověst vědců, vysvětluje ufolog. A dodává, že sám v rámci své výzkumné práce viděl čerstvou mrtvolu mimozemšťana. Bylo to něco jako mimozemský trpaslík z Kištimu Aljošenka. Detaily budou ale zbytečné, poznamenal. Kdo je trpaslík Aljošenka? Podle tvrzení obyvatel osady Kalinoví u města Kištimu v Čeljabinské oblasti to vše začalo v bouřlivé noci na 13. srpna roku 1996. Místní obyvatelka, osamělá důchodkyně Tamara Prosvirinová, která trpěla psychickou poruchou, dostala telepatický rozkaz, aby se hned zvedla a šla na hřbitov. Našla tam někoho, kdo na ní volal. Zpoza náhrobku se na ní dívala maličká bytost s obrovskýma očima. Ten nález byl tak trochu děsivý, buď lidské nemluvně, nebo nevědomá bytost. Hlava jako malá špičatá tykev, místo rtů štěrbinka, tělo pokryté srstkou a na prstech ostré drápky. Bytost žalostně pofňukávala a soucitná stařenka ji vzala a přinesla domů. Nakrmila ji a dala jí jméno Aljošenka. Za nějakou dobu mimozemšťan, jehož původ se nedá dosud jednoznačně vysvětlit, zemřel.